Zdravím všechny pařeny, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u dalších map od odběratelů. Máme hřádlo, vezmu si ho. No, Fime, ahoj, toto je moje první mapa, tato mapa se jmenuje Lehké úkoly, protože tu jsou lehké úkoly. Moje přezdívka Adam, potržítko hraje, snad se ti bude líbit. Dobře, bude určitě. Pravidla. Hrát na normál, máme to tam, nepoklady bloky, nestav bloky, měj game mod 1, můžeš to i natočit, bav se. Tady je napsáno hra, takže já tam jdu. Malé bludiště. Mám odevříno, ale to neznamená, že ještě je úplně vyhráno. Jako. Je jeden z mála lidí, co nedává, co má i slepý uličky v bludištech, v bludišťátkách, bludišťátcích. To je dobrý, to je fakt super, jako. Ale mě to štve, protože ty vado, tady nevrajdu, nikdy se dobrý. Jdu špatně, tady je to špatně. Musím jít na druhou stranu. Nepochybně. Jo, tady už to jinak nejde moc. Než ta cleanse a cik cak. Tak, parkour. Hustý. Byl jsem první parkour, co jsem dal úplně v pohodě. Tjuf. Tu. Meč tady není, ale vemu si tenhle. Halo? Halo? Chci meč. Dostaň se pro redstone. Je to pěkný. Jo, dostaň se pro něj, já to nemám zabíjet. Rychle vykopat. Mohl jsem pokládat, ale já nesměl ani vlastně vykopávat, že jo. Aha, tady bych mohl takhle ven, jo. Aha, dobře. Dobře, tak já tady také zatarasím. Tak, jakože jsem to odevřel, protože ten redstone mám dát sem. Dobře, protože ten redstone mám dát někam sem. Ještě o jednu. Sem a teď se mi to otevřelo a mohl bych normálně projít sem. Dej si peaceful. Tohle není ono. Někde je normálna srnu se hati. Máme peaceful. Oh. To letí někam úplně do čudu? Tak, konec. Konec mapy. Snad se ti mapa líbila. Byla to moje první mapa. Dělal jsem, co jsem mohl. Možná je bude ještě jedna. Diamantý je všechno možný, je tady toho doopravdy hodně. No tahle ta mapa byla teda doopravdy krátká, nebylo to nic extra velikýho. Je to, kdybych se spawnul mimo, je to dobrý, to je hezky vymyšlený. Každopádně ta mapa byla krátká, byla lehká, nebylo na ní extra moc práce, jak na to koukám, ale i tak musel si do toho vložit nějaký čas. Mě jsou nahoře ty meče. Nahoře. Tak ty jsem si bohužel vzít nemohl, nevím, jestli jsi to zkoušel tu mapu, ale pokud bys to zkoušel, tak víš, že bych se to asi nepovedlo. No, to je jedno. Každopádně i tak, jak jsem říkal, děkuju ti za mapu a myslím, že se můžeme teda rovnou vrhnout na další mapu, druhou. Jo, máme tady další mapu, jmenuje se Svět barev a měla by být od Barneyho, takže ano, Svět barev, Barney, protože ono to tam je, že jo, v tom zipu, tak to bylo napsaný. Zákaz cheatů, zákaz obracení, asi obrachení barev, hraj na peaceful, zákaz game mode, zničit bloky. Blok může zničit, pokud to u něj bude napsané. Mám peaceful, mám. Tohle. Dobře, no. Úkoly barev. Stroj na barvy. Vlož zde modrou vlnu. Pokud máš všechny vlny na svém místě, zmáčkni button. Kam ji mám položit? Jako sem přímo, nebo... Já nevím, já tohle zkazím. Já nevím, jestli tam mám hodit, nebo... Vyřešíme to potom. Teďkon zdeme tady na ty úkoly barev. Doufám, že umíš skákat. Na levé straně stěhořu ústup a nevycházej bez vlny. Dále to snad poznáš. Je, to je hezky udělaný.
Ke stroji tudy. K jakému stroji? Mám se za schody. Redstone obvody. K jakému stroji? Aha, jsou tyhle schody. To je tenhle stroj. Vstup. Vz. Tak, je to krátké, takže žádný checkpoint. OK. Nebudu to považovat tolik za hajzlovinu. Tak. Hop. A to jsou jako fence. Úplně přesný, ale. Jo, tady máš tu vlnu, kterou potřebuješ, znič. Mám vlnu. Mám vlnu dlouhou, teda to je, mám jednu ruku, dlouhou vlastně, to je trošku něco jiného. Jdeme na červenou vlnu, nevím, co je červená. Otázka, aha, jaké je hlavní město Peru? Otázky nalezeš v levém rohu, dohromady je 20, nevím, Lima. Kolik je 25 na druhou? 25 x 25, 525. Není? Počká, 25 x 25? Počka. Jo, takže si to můžu vždycky vyzkoušet. Tohle je mi přijde divný. 5x5 Neví, prostě, na druhou nemám kankulandu tady. Tak, co je tady? Off. Chemická značka olova. PB plum bum. 2 + 2 děleno 2. 2x2 děleno 2, takže 4 by tam měla být správně. Počká. 2x2 jsou 4. 4 děleno 2 jsou 2. 2 + 2. Tak, a kdybych to vzal úplně, teda jako rovně. 2 + 2 jsou 4, krát to jsou 4. A nebo tady by mohlo být 1x2 + 2 jsou taky 4. Nevím tvoje počítání, popravdě. Alžírsko, Kabul. Taky ne, Alžír. OK, zeměpis mi nikdy nešel. Nechal jsem se raději už být, vem si vlnu. Děkuji a raději obejdi vlevo na... Fujajojo. Mimochodem, nemám modrou vlnu, takže já si ji vykopu někde na zemi potom. Nečekal jsem, že budeme umírat totiž. Tady máme modrou vlnu. Tak. Aha. Jednoduché, najdi páčku, která ti otevře dveře. Tak to zkusíme pak, to vypadá na zabijárnu. Co je tohle? Najdi konec, budeš běhat někdy i po tmě, nebudu. Po tmě běhat nebudu. Počkat. Tady. Tady máš, gratulace. Děkuji. Po tmě neběhám, protože jsem přeprogramoval Minecraft, abych tam neměl právě takovou tmu. A vy jste mohli všechno vidět. Aha. Zde vlož vlnu. A já myslím, že to nějak bude kontrolovat. Ono je to tam jenom... takhle. Takže ještě to samozřejmě musím dodělat. Takže já tam ještě musím jednou. Ono je to postupně. Labirint pěkně pomotá hlavu. Šup. Tak, jdeme na labirint. Poslední věc, která nám chybí. To je labirint. A máš další vlnu, blahopřeji. Aha. Tak tohle bylo jednodušší, než jsem čekal. Já jsem čekal, že to bude nějak takový složitější. Přiznám se, že o hodně složitější jsem si myslel, že to bude. Nebylo. Tak dobrá, no. Takže teďkonc už nám nezbývá nic jiného, než... to je zase dojít, teda. Mohl jsem ke stroji to celý obejít, ale myslím, že to nebude potřeba, protože už jsme zase tady. Ono tohleto je přímo k tomu stroji a je to mnohem jednodušší, takže já to udělám takhle. Tak, teď tam mám všechny a zmáčku. Dobrý, moc krát děkuji za zahrání mapy Svět barev, doufám, že jsi to užil, pokud by šlo, tak odepiš, jak se ti to líbilo. Odepisovat nebudu, řeknu na rovinu, že se mi líbilo.
Je to hezký designově, je to hezký nápad, takový vlastně i Complete Monument. Pěkný věci, jednoduchý, fakt zábavný, tady máš díru, ale jinak super. Za mě je to fakt bezva a já nemůžu nic říct, musel jsi si s tím dát hodně práci. I když tady není teda tolik těch vln, čekal jsem, že jich tady bude víc, nejenom teda 4, čekal jsem aspoň tak jako 16 nebo tak. Ale i tak říkám, prostě je to super, děkuju moc Barneymu, myslím, že jo, Barney to byl. A my se vrhneme ještě na třetí, poslední mapku. Poslední, třetí mapa před námi, jsme v nějakém vězení divným železným. Ahoj Fim, a moment. Moment. Tak, ahoj Fime, ahoj. To je všechno, aha, ok. Tak, tady máme start, tady úloha, příběh, pravidla, pár slov. Tak, mi dej pár slov. Ahoj Fime, to mám prvám, protože se ti bude líbit. Pravidla. Vysprostuju, hraj na peaceful, nepokládej. Výborně, kde to je tady? Trošku jsem idiot. Nepokládej borky, main game mode 0, sbírej slime ball, za to dia, kvůli rapisom, ty vole, glowstone dostanu a jednu hlavu. To je hrozně to složitý. Příběh, si bohatý muž, který si šel koupit nový obraz za 10 milionů dolarů. Jeden slime ball, iron ingot, gold, jo jo, aha. Takhle, co na to totiž je. Head, ale tady si ztratila, můžu jí nejíst. Jo, dobrá úloha. Najdi 10 slime ballů a kup si obraz. Aha, 10 slime ballů. Jo, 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 my to máme. Vysprstuju, to je jako park, ale dá se odtud dostat pryč. Počkám, moment. Jo, tady no. Do dveře koukuju věto, jako zavrete, můžem to zkusit bez cestromy do té šachty. Polka té šachty vyzerá být rozbitá. Moje parkour skilly se musí znovu obnovit. Tak to je přesně pro mě. Jako. Moje parkour skilly se musí obnovit. Já myslím, že ani nikdy nezačaly bejt žádný. Redstone a slime ball. Ten mám. Tak. Já si to tady teda budu se proskákat. Ne na nějak. Čekaj. Hop. Hotovson. Tak. Hop. Šachta. Aha. Tak. Ne. Čau, dítě Pepa, máma Helena. A, dobrý, takže to musím znovu přeskočit. To si by neměl být snad takový problém. Tak, beru zpět, je to obrovský problém, obzvlášť pro mě. Tak. Mě překvapilo spíš, jakože měl jsem tam, cože, proč ne? Proč ne, jako? Proč mě to tam nechce hodit? Může mi to někdo prosím vysvětlit? Aspoň trochu jenom mě to zajímá. Co? Proč to nejde? Jak já myslím, že jako jinak tam skočit moc nejde, jako než z té fence. Odsud těžko. Já musím na tu fence. Musím jako takhle třeba? Ne. Tak. Nevím. Jako. Já to nechápu, proč to? Protože je to dvojka jenom. No je to dvojková, takže já se musím trefit přesně. Proto. Proto je to tady takovýhle vošklivý. No jasně, musím víc naši, jo, jasně, už vím. Dobrý, takže tohleto než jsem pochopil, tak mi chvíli trvalo, protože absolutně jsem netušil, že to je jenom dvojková. Taky ne, tak ještě víc naši kmo musím. Tak. Dobrý, musím říct, že tenhle ta část už mi celkem jde. I bez shiftu. Taky ne. Musím říct, že z fence na dvojkovýho, která je ve stejné výšce, je docela hustý. Nečekal jsem, že s tím budou takový problémy. A odsud to nevyskočím zas, takže to asi nebude to pravý ořechový.
Tady tak na roh a skočím. A nic. Už mě to přestává celkem bavit, protože to skáču celkem dobře, ale prostě nemůžu se dostat přes nějakou blbou dvojkovou díru. Ano, dvojková díra, ano, slyšeli jste správně. Takže, no ty vole. Tohle už mě ani moc neba, jako. Jako musím říct vůbec, ale zas na druhou stranu chci si dokázat, že to skočím. Takže, aha, teď jsem to zkazil. Takže já to fakt chci jako nějak zvládnout, chci to prostě pokořit. Jenom nechápu teda, proč to nejde moc dobře. No, jak je to teda fakt asi ta dvojková. Tak budu muset fakt skákat nějak zvláštně jinak, protože jinak si ten dokážu úplně vysvětlit, proč nemůžu vyskočit v úvozovkách takovouhle jednoduchou věc. Fakt to nevím. Fakt nevím a přemýšlím, že se na něj vykváknu. Ale to nemůžu, to je přece, nesmím čítovat, nesmím podvádět, nesmím nic, ničit bloky nesmím, takže prostě budu zase skákat tady strašně dlouho jak trotloň. Protože se tam nemůžu doprd kurní trefit. Ty vole. Já bych se tam strašně rád dostal, ale fakt hrozně rád jako jo. A už bych tam byl asi tisíckrát, kdyby tam byl normální blok a ne ten debilní fence. Zase fence, všímáte si, ano. Ne, musím po trošičku později. Trošičku později. Já jsem totiž hned, jak jsem začal sprintovat, tak jsem dal skok, což zjevně bylo špatně. Tak zase znovu. Tak. To bylo o kousek skok. Ach jo bože. Fakt, to je to tak hrozný. To je fakt tak hrozný skok tohle. Nebo není nějak moc extra těžký, ale zase je tam ta fence, že jo. Ono jsem pak díky tomu vejš a skáču úplně, ty vole, ale úplně jinak. Tak šup, šup, hop. Tak. Dobře, nemám na to nervy, přiznám se, ne, na takovýhle jednoduchý skok. Prostě fakticky nervy nemám, já nevím, jak to mám skočit. Nevím. Nevím, nevím, lezu. Doopravdy ne, nechci to tady celý dát jenom na jednom skoku. Prostě fakt jako, aby to takhle dlouho trvalo, to se mi doopravdy moc nechce teda jako. To fakt jako vůbec, ale diamond, gold. Tady něco, tady můžeme jít tudy, anebo můžeme vrchem. Já se přiznám, že bych to vzal vrchem. Už jenom kvůli tomu, že tady určitě bude něco zajímavého. Tak jsem nemusel možná ani skákat, tak na to koukám. Protože ono to tady celý dole tak nějak je propojený. Hele, tady je creeper hlava. Tu nevím, jestli si mám vzít. Mám si ji vzít, mám sbírat hlavy, takže možná tam nějaká bude ještě mimo, ale to už doopravdy asi nenajdu jako. Tak, tady jsem měl jít sem, nepochybně. A co tady? Aha. Dobře. Truhla, který je glowstone call, lapis, soul sand. A staval Builderman SK z Twitch 79p. A tady je konec. Dej i temi do okýnka a dostaneš svůj obraz. Jo, takže i tu hlavu. Tak. Mám obraz. Mám jiný než tamten, ale já chci tamhle ten. No tak. Chci tamhle ten. Tamhle ten velký, ne. Tamhle ten velký. Kde je ty vole? Tady až ten painting mlázní. Ne, já chci ten velký, já chci to prase. Já chci to prase. Dobráže! OK. Tak, mám prase. Dobrý. Super, tak jo, takže Builderman SK, moc krát ti děkuju za mapu, bylo to velmi, velmi krátké a samozřejmě tady zase byla jedna věc, kterou já prostě nezvládnu a to je tohle.
tohle je skok, který absolutně nechápu, proč je tak těžký, ale absolutně já opravdu jako fakt nevím, proč je tak těžký ten skok, jestli je to fakt kvůli tomu fancy, tak v tom případě chápu, že jsi to sem dál, ale já doopravdy nevím, jak to mám skočit. Já to prostě nevím. Nevím, ale řekl jsem, že to prostě teď už řešit nebudu, protože už jsem to stejně přelít a chtěl jsem, aby jsme nemuseli zbytečně tak dlouho čekat. Každopádně vám moc krát děkuju za to, že jste zhlídli tuhle epizodu, já doufám, že se vám líbila a my se zase můžeme vidět u dalších map od odběratelů, klidně i zrovna u té vaší, když mi ji pošlete soukromou zprávou na YouTube. Kliknete na můj kanál, dáte si informace a tam je odeslat zprávu, tam je odešlete odkaz. Jednoduchý, ne? Už jsem kejknul, nechtěl jsem vůbec nic. Každopádně jsem chtěl ještě říct, že pokud chcete, tak doopravdy mi je posílejte, jenom to bude hold trvat. Třeba tyhle mapy jsou 4 týdny starý, což je téměř měsíc, takže doopravdy nebojte, bude to trvat, ale mělo by na to časem dojít. Tak jo, takže já vám moc krát děkuju, mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau, čau!